ještě na závěr dáme GeoGuessr. Ale můžeš? Doufám, že budou fungovat servery. Před streamem fungovaly. Včera zase na streamu nefungovaly. Jsem si přidal na Reddit, na GeoGuessr subreddit. Tam normálně někdo udělal takovou nápovědu s takovýma těma značkama na různý jako odbočky na města, ne? Tak každá země, třeba jihoamerická, to má jinak, jiný písmo. Malým, velkým a tak dále. Počkej, tohle někdo typoval na Botswanu, děláš si srandu? Tohle někdo typoval na Botswanu. Armed Response, to byl Spojený státy, ty vole. Není to Nový Zéland, není to Austrálie. Česká republika? Okay. Jako času máme docela dost ještě. Harvest Fresh, to jsou Spojený státy, ty jo. Ne, počkej, tady se řídí vlevo. Počkej, tady se jezdí vlevo. Oh no. Koza? Wait, what? Ne, za... Počkej, za... Wait, what? Co je? Kde je Zanzibar? Počkej, to není Zanzibar. Zanzibar je tady někde, ne? Wait, what? Commonwealth za... Co je za? Já nevím. Jižní Afrika? Ty mají www.co.za? Wait, what? South African Domain? OK. Dneska jsem se naučil. Jak těžký může být udělat se střih sem na dětičky? Typuji si, že moc ne. A to si... Co jsi jako neviděl? Co jsem neviděl? Že jsem ne! Některý vtipy nemůžu říkat nahlas, když by byly vtipný. Kurňa, mám velký problém občas, že mě napadnou v... To ještě jedno takhle z fleku uhodl, děláš si srandu, jo, aha, proto. Že jsou jako hrozně vtipný. To je Thajsko, ne? No. Ale, anebo Kambodža. Thajsko to není, tak to je Kambodža. Yep. Že jsou jako strašně vtipný, ale jsou taky strašně jakože nekorektní. A některý jsou fakt hodně nekorektní. A některý jsou, můžou být i sebevražedný. Ale veřejně to prohlašovat nechci. Takže tohle je kambodžský písmo. Já si to nikdy nejsem musel zapamatovat, já bych tady musel mít nějakou nápovědu normálně před sebou, anebo bych to musel hrát každý den jako hodně. No, ne, že na Redditu někdo udělal prostě nápovědu se značkama, takhle s různýma jako s ukazatelema, s odbočkama na města, kdy v Jižní Americe to mají třeba někdo má modrý pozadí, někdo zelený, někdo černý pozadí, někdo má bílý písmo, modrý písmo, někdo má malý písmena, velký písmena a kombinace různý a každá země to má jinak a podle toho si můžete poznat, v jaký jste zemi. Celá slušný. Jestli, že to je Kambodža, vidíš tam snad někoho s brýlemi. Ta podstata toho vtipu mi nějak uniká, hele. Vysvětli. De Casa, tak jsme v Jižní Americe. OK. Oh. Lubricadora. Servicios mechanika, ok. Brazílie to není, když je to španělský. Allegro, Claro, Empacada, kurně. Mi přijde, že tady na nějakým tohle pitomým plakátu musí být země, ne? Víš, proč by si mechanik dával na... Nebude to ta, nebude to Bolí, Kolumbie? Tam má takový... to by mohla být Kolumbie. Nikdo netipuje, všichni to nechávají na poslední chvíli normálně. co to je? To bude Ekvádor. To je Ekvádor, ne? Tady to on to. Yes.
půl. Easy. Fun fact, při řádění ruských kmérů se stříleli všichni intelektové, ale stačilo, že si měl brýle. Shit. Jo, počkej, intelektuálové, tak to je v pohodě. Tak, jsme se kvalifikovali. To je písmo, anebo... To je Asie zase. A dost možná by to vypadalo na Sri Lanku, nebo Indie to... Může to být i Indie, ona Indie má takový divný street view. Není to Kambodža, dobře, borec typu je Kambodžu, není, tady asi nejdejí žádný. No a vlastně... Počkej, tady zkusím to uhodnout, borec to uhodl, OK. Můžu jít sem? Můžu jít sem. Hele, tady jsou nějaký nápisy. Oh, English alphabet. Oh, nice. Co je tohle? Thajsko možná? Oh, jsem poslední dvě místa. Thajsko? Nope. Oba jsme typovali Thajsko zároveň, to je úžasný. Tak já zkusím Sri Lanku. Yes, nice. Tohle vypadá evropsky, tohle vypadá až nebezpečně jak u nás, ty bláho. Co? Ne, ne, zpět. Autíčko, ale nevypadá to na EU značku teda. To může být jakýkoliv Balkán. To nejsou naše značky zákaz zastavení. Maďarsko to není, dobře. Vej, tady byla značka nějaká. To je autobus. Já myslím, že tam byla... Hele, vesnice. Nagilok? Ale Maďarsko... Nepočkej, to je Bulharsko, debile. Neumíš vlajky? To je Maďarsko. Jesus. A někde teďka byl nějaký. Něco jsem zaregistroval, jakože Vietnamci vedli, jako zaútočili na Kambodžu, jakože osvobození před vražděním rudých kmérů, ne? A že pak na základě toho se rozpoutal nějaký právě se rozpoutala ta vietnamská válka. Tunis, doprčic, je to placka, je to poušť, je to Tunis. Musí co nejrychleji vymyslet nějaký žebříček, nebo něco. Nějaký bodový hodnocení. The Modern Pest Control Company. Oh. Palmy, ale. To by možná dokonce mohl být nějaký Singapur, ne? A nebo Austrálie. Austrálie to není, OK. To mé typu možná i na Singapur. Hele, já zkusím... Indický jídlo, japonský znaky, čínský znaky, to jsou korejský znaky, ale Singapur. Schválně. Tohle, tak si tref. Yes. Singapur je tak multikulty město. To je neskutečný. Jak multikulturní tohle. A funguje to tam. A hlavně to tak hypermoderní město, že jsem čučel. No tam žil jeden streamer, kterýho jsem sledoval, tak tam žil nějakou dobu. A docela fakt zajímavý místo. Drahý jako svině teda, ale hodně, tam žijou Indové, Číňani, Japonci, Evropani, všichni prostě dohromady. Čiže i Afričani, ale samozřejmě ty jsou v trošku jako jiných podmínkách tam, než
ty jsou tam na manuální práce. A myslím, že i Indové. Jsme někde v Africe a vypadá to velmi jako moderně. A myslím, že takhle moderně a angličtina byla v tom v Nigérii dost. To? Yes. Vietnamci zastavili Kméry, ano, a Čína se pak pokusila dobít Vietnam, ale dopadla strašně, ještě hůř než US. Hold, Vietnamci měli za co bojovat, no. Jako, vypadá dost moderně. Jestli to je hlavní město teda, aspoň. Počkej, tady byl nějaký nákladák a tam bylo něco strašně důležitého napsaného. Zpět mě vrať! Ty vobludo! To je Andorra zase asi, ne? To bude Andorra. Zkusíme Andoru. No, víš jo. Doporučte mi prosím nějakou hru podobnou, třeba Red Orchestře, zkrátka nějakou dobrou střílečku, trochu více realistickou. A co ty, ty z té první světové války si hrál? Ty jsou takový ten Tannenburg a Verdun a teď má být ještě něco novýho. Možná to bude v doporučených tady. Podobné jako Verdun, Tannenburg. To tady podobné jako Beyond the Wire. Spíš ale single player. Jo, single player. To nevím. Single player. Počkej, a Red Orchestra byl single player? Single player, střílečka realistická. Overwires? Beyond the Wires? To je online PvPčko jenom. Hell, no to já znám jenom ty multiplayer, no. Hell Let Loose. To je ale taky, není tam single nějaký, není to taky multi. Jak se jmenovala ta předtím? Tečka tr, co je tečka tr? Turecko, pff, debil. Jak je ta druhá hra? Je to podobný tomuhle strašně. Po skriptem, ale to taky online. Všechno je to online, tyjo. Počkej, co tagy? Co přes tagy? Simulace. Dáme simulace. A můžu tady zúžit podle značek. Akční. Pro jednoho hráče. Počkej, hrajeme už? Ty vole, už hrajeme, pozor. Hotel N, OK, Jižní Amerika. Pizzeria, Mucho Mas, Santa Cruz. Claro, to je nějaká ta zmrzlina, ne? Ta značka. Mundo Cifrut. To musí být nějaký webovky přece, ne? Když v té Jižní Americe moc nejsou. San Rafael. To je strašně hezký, to jo. Taková hacienda. Brazílie, Casa Imperial, Boutique Hotel, to je nějaký drahý. Takže to není Ekvádor. Co to je? Marta. Já jsem měl teďka Guatemalu nedávno. Ještě Kolumbie by to mohlo. Mexiko to není. Kolumbie to není. Vyzkusil Guatemalu a je to Guatemala. Myslíš si, že realistickou střílečku takové jedné vím a Arma to není. akční simulace z pohledu první osoby. Válečná, dá se tady dát válečná? Jej, já jsem vyhrál. Máme výhru, okej.
A to ti tady hledám hru, tyjo, a ještě vyhraju. Okay. Ah, hezká zastávka. Hoši, jste nějaký opálený, ne? Je to náhoda, nebo? Pich? Nebo co to je? To je azbuka? Rusko tady. Čeče, to bude, nebude to to? Tohle to bude Albánie. Schválně. To typnu. Ne. Okej. Okay. Tak Severní Makedonie možná. Je tady nějaký nápis? Potřebuji nějaký nápis. Protože... Nebo to bude Jižní Amerika? Naposledy, když jsem měl takovou zemi, když jsem si říkal, to je vypadá jak Turecko, ale... Taky trochu evropsky. Dělej, kde jsi nákladňáku? Co tady píše? Agua Potable. Počkej. Agua. Ale aqua je španělsky, takže to bude Brazílie? Brazílie to není, takže Portugalsko? Ne, Portugalsko to není. Tak co to bude? What? Agua. A nevím. Nemůžu se prostě zeptat lidí, proč jsou opálený. Jo, počkej, jo, to není otázka. To je Evropa. Co to je? Severní... Argentina, what? Agua? Je to aqua? Tak znovu. Atmosférická střílečka. Střílečka, hele. Tak. Už se nám to squat a to je taky... Ještě ne multiplayer podle mě teďka poslední dobou. Nevím, jestli na single vůbec narazíš. Nějakej. Už to uhodli lidi? Rusko to není. Počkej, jak to uhodli tak rychle? Hnedka z první. Dva další? Jo, aha, to bude nějaká Británie. Jep. Je to Británie. Není to Irsko? Protože vždycky to může být buď to Irsko nebo Británie, ale není to Irsko, protože kdyby to bylo Irsko, tak bude několik lidí, kteří špatně uhodnou Británii. Protože to typu jako první. A když tam nebylo, když to tam nebylo jako ve špatných typech, tak je to Británie a uhodlo to tolik lidí. Taký strašně pak už, že to bude jakový five head strašně už, přemýšlet nad ostatníma. Čeče nevím, no. Single player. Asi máš smůlu. Single player asi nic zajímavého není. Hele, cedule. Opastus informacion... Okay. To bude nějaký balt. Ústavy, nějaký Pobaltí. Ten jazyk je takový divný, strašně v tom Pobaltí. Bude Estonsko. Možná Finsko. Tak Finsko. Jo. Já dávám primárně teda Estonsko, protože Finsko jsem zatím tolikrát neměl. Za podruhý, co mám Finsko v téhle hře. Většinou to je právě Estonsko, který má takové, jak si říkám, je to finština, nebo co to je za jazyk? Takový zvláštní. Zase podle některých baráků bych klidně typoval na Norsko. Je tam cítit takový ten skandinávský nádech v těch pobaltských zemích. Ale hlavně je to všechno placatý strašně. Nejvyšší, a to teda Finsko tohle z toho, ale hora Estonská. Nejvyšším vrcholem Estonska je kopec
o výšce 318 metrů. 318 metrů. To je solidní. Hele, vlevo. A já zkusím Irsko. Yes. Počkej, co je tohle? Když je Irsko tohle, co je tohle? To je obráceně. Olaflin Giles. Nemůže být víc irské normálně. Možná jako zbytečný dávat na auto tolik klik. Ne. Andorra. Schválně. Schválně, dávám lok Andoru. Instalok. Yes. Všude hory a ve prostřed je městečko nějaký, je to Andorra. Co je tohle? Hej! Ne, ne! Sadbiše? Francie? Ne, what? Belgie? Yes! Podle Google Caught the Ivory Country in West Africa. Počkej, to je pobřeží slonoviny, ne? Si jdu odskočit, jsem na Google zpět. Stát v západní Africe, to by odpovídalo. Ne, neříkej mi, že to zase... Jsme si dali tři hry, nebo čtyři hry. A už to zase nefunguje, děláte si srandu. Vole, tak je tohle normální, ten GeoGuessr teďka poslední dobou. A počkáme, jestli si to nespamatuje, chvilku. Vyvráceno, údajný zaměstnanec. Slay the Spire dostane deskovkovou, není to zbytečný, deskovou podobu. Oh shit, už jsme tady, okej. To je v Azbuce to grafity, nebo co to je? Proč jste zamazali tu značku? No hele, je to tady opadaný ty stromy, takže tady bude zima normálně, ale... OK, to je normální... Bite my shiny metal head!
Nevím. Wait, what? To nikdo neuhodl? Nikdo to neuhodl, ani to nikdo nehádal? Nebo to je zase rozbitý? To vypadá francouzsky. Klip. To nevím, jestli funguje tenhle příkaz. Předpokládám, že nefunguje. Potom je to rozbitý a nikdo nehádá. Schválně. Nope. Tak Belgie není. Nope. Nikdo nehádá. To je rozbitý. OK. To už je jako rané PUBG. Hele, Itálie anebo Mexiko? To vypadá spíš jak Mexiko. Musím se přiznat, že jsem měl posledních pár dnů tkání jako si PUBG znova zkusit. Wait, what? Je to asi italská restaurace, ty krávo, okej. Okay. Počkej, ahoj Poleno, vítej. Ne, to byla italská, ne, vypadni mapo, to byla italská restaurace, to ne. To není fair. Wait, to je Argent, tak poslední, ale pokus. Aha, je to Argentina. Co znamenal ten nápis? To je hláška s Futurami. Ze seriálu Futurama. Bender to tam říká. Bite my shiny middle ass. Jak to je v češtině? Polipil můj naleštěný kovovej zadek. No, tak nějak to přeložili. PUBG a taky jsem měl nutkání zkusit zase Tarkov, ale včera to hrál Soda, jak jsem na to dneska koukal na záznamu. Hrál úplně poprvý, aniž by věděl cokoliv o té hře. Hrál 3 hry, normálně on zabil asi 5 lidí, jako 5 hráčů zabil. A 2x měl extrakt. A jako dobrý, no, ale když jsem viděl, jaký má nervy z toho, tak jsem říkal, nope, to není, to ne, radši balonky, anebo geokis. mídla a víc, @gmail.com. Chcete mídla a víc? A třeba sochy tady? Tyhle, kde jsme? To vypadá jak nějaká... něco afrického pomalu. To je Evropa, pozor, to je Evropa. Evropská unie. A je to anglicky? Která země? Je v středomořských podmínkách. Má anglický nápisy. A je v Evropské unii. Já nemůžu dopředu, tam je, ale... Řecko to není, Itálie to není. Zkusím Francii, toto není, doprčit, tak jsem v háji, bylo to co? To je ta Malta zase, doprčit, jo, Nord, no, mal. Jenom naleštěný zadek, bez metal, ok. Vidíš. Vy jste to měl hrát, Norte. Jo, tohle bych možná typoval i na Brazílii. Tahle oranžová půda byla vždycky v Brazílii, když jsme dali GeoGuessera normálního, ale mi přijde, že tady tohle bude spíš Austrálie, tyjo. To je Austrálie. Jsme vlevo. To je Austrálie. Není to Austrálie. Počkej, to, že jsme vlevo, neznamená, můžeme tam. Ale
Vypadalo tak Austrálie, ty žlutý značky. Ale Nový Zéland, jo, jedeme po pravý straně, OK. Jsou normální, tyhle, tak to bude Brazílie. Jak koukal znal, že Jericho měl asi třikrát Maltu. Jo, ono, jakmile to dá nějaký takovýhle malý státeček, tak to... A tak to je španělština do prčic. Bolívia. No, fuck. OK. Argentina, proč mi to dává furt Argentínu? A hrajou to vůbec Češi tohle z toho, nebo jako... Už jako zjistili, že GeoGuessr je docela sranda, nebo? Jsem myslel, že ten boom GeoGuessr bude v poslední... Wow. To je velmi norské. Že ten boom GeoGuessr bude takový jako... To není norské, tak islandské. Že bude takový jako rychlejší, ale ten nárůst... Ten nástup rastu to zpomalí asi. 785 tisíc diváků, proč pro boha? Aha jo, oni to hrajou ty... oni totiž na Twitch začali chodit youtubeři minecraftácký. A tenhle borec je na škole teďka ještě, dělá nějaký zkoušky či co. A má 400 tisíc diváků. Jako what the fuck? A ten nárůst rastu... To dost to, kolik má GeoGuessr diváků? 3500 skoro. To není špatný. Jo, oni mají ten turnaj zase. Asi ty Francouzi. Jo, oni mají si ten turnaj. A nebo trénují na turnaj. Na mě vyskočil na YouTube nějaký týpek ze Chicago, co točil už nějaký čtvrtý speciál pro Čechy, protože YouTube algoritmus mu naházel asi 90% českých subů. To je dobrý. Zajímavý. Ty tady. Co ty tady, Joudo, pod stolem? To by se chce jít ven, co? Nechce se jít ven? Já myslím, že jo, co? Dobře, jsi byl blbej a nekakal si odpoledne. Protože tě zajímalo, co všude kolem lítá a ani po půl hodině ses nechtěl vykakat. Přestože každý den kakáš odpoledne. Nějaká Jižní Amerika zase, ale nevím... Nevím co. Mundo, víte co je mundo španělsky? Svět. Svět petapa, nevím co je petapa. A teď tady... Teď tady chceš prosit... Jako jestli to něco bude, tak vzhledem k tomu, že to dneska furt hází Argentínu, tak by to mohla být Argentína, ale GT, takže Guatemala. OK. Tak co, jako chceš jít ven, nebo co chceš, chceš jít nahoru? No teď nepůjdeme ven. Mumla přijde až za hodinu. Ne, si vždycky otevřu tu mapu. What? OK, mě to vykoplo. Tam byl nějaký blesdy YouTube algoritm. A přitom YouTube algoritmus je nejchytřejší algoritmus, který je na internetu. Je to nejchytřejší civilní algoritmus na internetu. Tohle bude Brazílie. Tohle je určitě Brazílie. A
Co je tohle za vlajku? Casa de Carnes. To je řezník, ne? Nebo... Nemůžete mít, a to nevypadá jako portugalština, to vypadá jako normálně španělština. Nemůžete mít webovky normálně? Obyčejný webovky nemůžete si dát na svý tady. Má, zkusím tu Argentínu, protože tato byla poslední době furt. Nope, OK. Tak zkusíme Guatemalu. Nope. A zkusíme, to už bylo, tak zkusíme Ekvádor. A je to... Je to Brazílie. Ach jo. Je to Brazílie. Business loan. Home loan. Počkej, to je angličtina, ale jsme v Asii. What the fuck? Oh, Filipíny. Filipíny. Dochází pití. Asijská země, mluví se tam anglicky všude, no mluví se všechno, většina napisů je v angličtině, no skoro všechny snad pomalu, tyjo. Pavel Mihidito. Japonsko, fakt někdo. Jsem prvé myslel Singapur, ale jak říkám, to je mrňavý za prvý a za druhý je to hypermoderní, takže všude samý věžák. A takovouhle část čtvrť by tam člověk asi možná nenašel ani. Jo, to může být cokoliv. Kvá... Hacienda, tyjo. To je jak možná... Tyjo, Slovensko? Slovensko, jak jí typujou Slovensko, Česká republika, Rusko. Ale možná Ukrajina i. Jako je to slovanský. Ale klidně to může být i nějaký ten, nějaký. No Balt ne, když jsme koukali teda na, i když možná nevím, jestli Litva a ten to uhodl, jo. Maďarsko třeba? Že by, ještě nějakou značku doprčit, ještě. Tak schválně něco typy. Balt, tam to má malý, to je placka, to nejsou žádný hory, nic. Ještě to může být Polsko, že jo, taky, klidio pídio. A zkusíme Maďarsko, už se blížíme ke konci limitu. Nope, tak Rumunsko, yes, ok. Něco takového to přece musí být. To je žlutý značky? Evropská unie? To je Belgie nebo Holandsko, ne? Zkusíme Belgii uzamknout. Pak zkusíme Holandsko. Pešin to uzamkli. Shit! Bylo to Holandsko, do prčí, to byl můj druhý tip. OK, tak nic. Tak dáme ještě jednu hru. Ještě jednu. Bych chtěl výhru ještě jednu aspoň. Evropská unie, ok, značka Evropská unie. Plzeňské instalace.
To by k ničemu taková ale cedule, tyhle, kde jsme? Francie to není. V Kapitolu se už střílí. What the fuck? Co tam dělají? Trumpovi příznivci vnikli do kongresu, v budově se střílelo. What? Poslouchali jste někdo ten hovor Trumpa, ten telefonát, který volal, jak si volal s tou Georgií? Vole, co fetuje ten idiot? To si děláte prdel. What the fuck? Monka W? What? Jako... Jako tam fakt jako otevřeně hrozí občanská válka. Protože půlka amerického národa je tak hloupá, že věří tomu oranžovému kokotovi. Ty lidi jako fakt nejsou normální, ty vole, už. Jako rok 2020, všichni jako pandemie a neštěstí, ale jediný, co rok 2020 jako ve skutečnosti ukázal, jak neskutečně hloupí lidi jsou a jak snadno jsou zmanipulovaný a jak věří kravinám. Ať už to byl covid, nebo ať už to byly ty volby, že prostě have a nice trip. Oh, děkuju. Ale kde jsme? Prostě věří absolutním nesmyslům. Vzdělání všelijaký žádný. Nedokážou, nechápou úplně nejobyčejnější jako věci, jak se šíří. Ah, shit. Why? Proč jsem vypadl? Když jsem měl dva typ? Když jsem dvakrát typoval? Okay. Aha, Srbsko, ok. Jakým způsobem se to šíří prostě a jak vole, mě nejvíc úplně, já nemůžu číst diskuze v posledních měsících nikde, protože mě absolutně nejvíc vytáčí lidi ve stylu, vidíte to jenom chřipečka, teď to nemá, vole, já mám půlku rodiny ve zdravotnictví, chřipečka to fakt není. A i statistiky jasně dokazují, že to není chřipečka a ty lidi, kteří se chovají, jakože to nic není. To je na radši nic. Vlajky na benzínce? No shit, jsem si nevšiml. Kadry. Počkej, cože to je? Polsko. OK. Takže jako... To fakt, co, jako ty lidi fakt magořej. Jako to je... Fakt 2020 udělal z velké části, lidstva jako naprosto neskutečný retardy. To je... Save our children. What the fuck? Je marný. Hele, Afrika. Cože to bylo s tou oranžovou půdou minule? Uganda. We want Zulu. Ty vole, kde je Uganda tady?
bych řekl zvířata, ale to... Ale to tvé má taky něco do sebe. Já nevím, prostě... za poslední... No, jako v Americe je to od té doby, co nastoupil Trump. A možná trochu už i od Obamy, protože taky dělal jako nějaký nepopulární rozhodnutí, ale rozhodně je to brutálně od té doby, co nastoupil Trump, tak společnost se strašně polarizovala. Všechno začalo být černobílý. Od kdy začalo být všechno černobílý? Nikdy není nic černobílý. Nikdy není jedna nebo druhá strana, která má pravdu. Vždycky je pravda někde uprostřed. A nejhorší na tom všem je, že všichni si myslí, jak jako, Amerika, to je daleko, to je za oceánem, to se nás netýká, tyhle problémy, ale všechno se vždycky z Ameriky přelejvá dál do světa, že jo? S nějakým zpožděním. A u nás ta společnost už je taky polarizovaná strašně, že jo? What? Co to je? U nás už se začínají používat i stejný termíny, jako v Americe, to, že jo, začalo fake news a liberálové a tohle z toho. U nás se říkají chvilkaři a odpírači a chřipečkáři a všichni se nálepkujou, škatulkujou a všichni začínají mít polarizovaný názory a jenom můj názor je ten správný a nikdo jiný pravdu nemá. Lidi absolutně jako se vykašlali na fakta nebo nějaký jednoduchý vědecký myšlení a smýšlení. A prostě věřej facebookovému příspěvku nad ekvádorskou šeli, šajt. Argentina taky zkoušeli a toto nebylo. Ty vole, tak já nevím. U Kolumbie to nebude. No. A věřej radši Portugalsko. Shit. Tam byla auta v Evropské unii vlastně možná co. Shit. A věřej radši prostě nějakým facebookovým nebo jiným příspěvkům z jiných sociálních sítí a prostě to je... Na jedné straně máte nějakou studii, která prostě nějakým způsobem něco popisuje a něco vysvětluje a něco říká a uvádí jenom fakta. Na druhé straně máte příspěvek od Mařenky z nějaký Horní Dolní a lidi jako radši věří Mařence z Horní Dolní, než v nějaký vědecký studii. Jako, já nevím, kdy se tohle jako stalo, kdy najednou začneme věřit prostě nějaký pizdě z Facebooku, která něco napíše, co převzala někde z něčeho jiného, nebo si to vymyslela nad skutečně ověřenýma faktama. Ale Mařenka má selský rozum. No vidíš to. Selský rozum je fajn, ale je taky důvod, proč sedlák zůstal furt sedlákem, že jo? Protože má jenom selský rozum. To chce zapojit tak nějak víc těch mozkových buněk, než jenom ty selský. Já nevím. Já si myslím, že svět spěje do sraček. Čím dál tím více zase blížíme nějaký zlomový události. Mekáč, Lidl a nějaká azbuka? Mají v Rusku Lidl? Rusko to není, Ukrajina to není. To je Bělorusko? Nebo používají jinou značku.
Bulharsko, že by? Varna, ok, Bulharsko. Bulharsko jsem snad měl jenom jednou, ty bláho. U nás práce jedna polovina si myslí, že covid není, druhá, že je to chřipečka, jsem úplně jediný, co nosí roušku, ještě jsem myslel. To mě jako vytáčí, jako, že covid není, jak jako neexistuje, to ty lidi jako umřeli jen tak? Jako to kamarádka mojí babičky jako umřela jen tak, nebo mámě v nemocnici umírají ty lidi jen tak, teď je v nemocnici umírají ty lidi jen tak na áru. Jako na chřipku, že jo? Na chřipku za rok umře nějakých pár set lidí. Tady máme tyhle... Jsme se posunuli. Tady máme 124 lidí za den. Za den. Který rok na chřipku umíralo 124 lidí za den? Švýcarsko. Rusko má údajně trojnásobně vyšší ty čísla zemřelých. Sami to přiznali někde. Nevím, se covidové rozložení společnosti. Jo, ta společnost je tak polarizovaná, že to je až jako, to je špatný. A to, co se děje teďka v Americe, se může za pár let dít tady, nebo jinde v Evropě, že jo? Vemte si, jak třeba v Británii to polarizoval Brexit. Portugalsko? Ne. Augusto Oras. Oras jsou hodiny španělsky. González, Claro. A to vypadá pomalu jako evropsky. Počkej, SPZky. SPZky, ale nemají EU, takže to není Evropa. Oh, Chile? To chilská vlajka? Uhni. To je chilská vlajka. V každý pomalu teďka jako zemi je nějaká polarizující událost, nebo prostě něco tam bublá. A až to bouchne, tak to nebude hezký. Guess I'll die. Tak dřív si každý hrával na válku, i když žili v míru, dnes si každý hraje na mír. To nedopadne dobře, kdo chce mír, musí zbrojit. Tak dřív byly války tak nějak permanentně, že jo? Dřív byly války každých pár let. Musíme Thajsko, co já vím. Hej, zamkni to! Wait, what? Tady uběhl čas už? No to zase vypadlo? Ano, to zase vypadlo. Pff, je výborný. Tak jsme asi dohráli GeoGuessr dneska už, protože to nemá smysl hrát, když to takhle vypadává furt. Dřív se tak nějak válčilo furt, že jo? To byla furt nějaká jako válka. To bude Sri Lanka, nebo Indie. Podle písma. Ale to levaj. A v posledních letech se to tak nějak smrsklo jenom nějaký velký konflikty, anebo proxy konflikty někde jinde. A nebo nějaký gerilový války. Já nevím.